Dobrý den. A jak bylo řečeno, jmenuji se Libor Polčák a jsem z téhleté fakulty, takže z informačních technologií na VUT. A v podstatě ta moje přednáška bude trošičku o hrozbách na webu, trošičku o tom našem výzkumu, který tady vedu, který se vlastně těch hrozeb a jak jim čelit věnuje. A trošičku taky budu mít povídání o tom, že vlastně nakonec jsme se dostali k tomu, že spolupracujeme i s Free Software Foundation. A moc toho nebude, ale něco málo k tomu řeknu. A jenom tak pro úvod by mě zajímalo, kolik z vás nalákali tady k tyhle ty tři písmenka. Tak moc vás není, tak doufám, že vás nesklamu ani vás. Takže taková motivace moje, proč jsem vlastně tady k tuhletu přednášku chtěl udělat, co mě k tomu vedlo, bylo v tom, že ten projekt JShelter, o tom ještě budu mluvit, ale v podstatě začal jako něco malýho, v podstatě jsem tomu ani sám moc nevěřil, že by z toho mohlo být něco zajímavého, ale nakonec se to dostalo k tomu, že o nás píše Free Software Foundation a že máme tisíce uživatelů, jednotky tisíců uživatelů. Takže za mě, co by si posluchač měl odníst, když už nic jiného, tak to, že pokud máte nějaký zajímavý nápad, pokud si myslíte, že to třeba dává smysl, že vám to i nějakým způsobem funguje, že si myslíte, že váš projekt řeší reálný problém, tak se tomu věnujte a zkuste ho nějakým způsobem propagovat a možná, že potom se dostanete k zajímavým kontaktům, jako třeba já k té Free Software Foundation. U vás to nemusí být zrovna Free Software Foundation, ale třeba něco jiného. Takže pojďme se na začátek podívat, proč vlastně ten projekt vzniknul a jak to celé začalo a pak se dostaneme i k té samotné Free Software Foundation. Takže všichni používáme denně web, nebo asi předpokládám, že když jste na téhleté konferenci, tak tomu tak je. A co já vnímám jako problém, je v tom, že přestože ty webové stránky, tak jak byly kdysi původně navržené, tak používaly HTML, byly jednoduché, tak v dnešní době pěkně nabobtnaly a především se spouští kód, který nemáte úplně pod kontrolou a nevíte, co vlastně dělá. Mám tady zobrazený graf, který ukazuje medián počtu requestů na javascriptové zdroje a případně teda JSON, ten nám tam trošičku dělá neplechu, ale dejme tomu, že to zas až tak moc neovlivňuje ty výsledky. Taková střední stránka tedy vykoná zhruba 21-22 dotazů na javascriptový kód. Což znamená z pohledu free software, svobodného software, to, že dost možná nemáte pod kontrolou to, co vlastně ten váš prohlížeč dělá. Nemáte takové ty čtyři svobody, které se free software a celá nadace a filozofie zatím snaží řešit a hlavně nemáte třeba kolikrát možnost si ten program upravit a nechat si ten prohlížeč, aby vám vykonával kód upravený, modifikovaný tak, aby více vyhovoval vám. V dnešní době, když se podíváte třeba na NPM, tak celá řada frameworků, knihoven, které se běžně používají, tak tu definici free software jako takovou splňuje. To znamená, čistě teoreticky ten problém by tam zas až takový nemusel být. A z pohledu zase třeba té Free Software Foundation, ona vyvíjí nástroj, který se jmenuje Libre.js, což je i
rozšíření pro webový prohlížeč, to znamená z pohledu Free Software Foundation, tady k tohle zas až takový problém není. A problém ale může nastat ve chvíli, kdy s tím webem budete chtít pracovat praktičtěji, kdy nebudete úplně dogmaticky trvat na tom, že opravdu byste ty 4 svobody měli mít, ale budete chtít třeba přistoupit na stránky banky a budete chtít zaručit, aby ten váš prohlížeč pokud možno nevykonával nějakou činnost, která úplně není v souladu s tím, co byste od toho prohlížeče očekávali. A můžete si říct, že jste někdy slyšeli same origin policy, případně nějaký jiný bezpečnostní mechanismus. A same origin policy je taková jako nejprominentnější, bych řekl. A že vlastně ten váš prohlížeč je chráněný. A já se k té same origin policy potom ještě dostanu v průběhu té prezentace, takže jenom ve zkratce, v rychlosti, co vlastně například ta same origin policy řeší. A to očko uprostřed, origin, neboli český původ, nám definuje trojice, schéma, to znamená v dnešní době typicky HTTPS, doménové jméno a potom číslo portu. Takže když mám několik webových stránek na stejným doménovým jméně, ale na různých portech, tak je to různý původ. A same origin policy, takový primární její účel je v tom, když by se nějaká navštívená stránka snažila získat informace z nějaké jiné stránky, například z vaší banky, kde jste třeba paralelně přihlášeni a snažila se vám zaslat nějaké peníze někam jinam, to znamená porušila by tam třeba integritu nebo získala by informace, takže důvěrnost. Tyhle ty problémy same origin policy řeší, a to tím způsobem, že v okamžiku, kdy se ten dotaz zašle, pošle se dotaz, vyhodnotí se odpověď a pokud ta odpověď není taková, že ten server říká ano, sem může být přístup, například protože jsem veřejné API, tak ten prohlížeč té stránce data nepředá a řekne, že byla porušena same origin policy. Nicméně, ta same origin policy není všemocná. Jednak v okamžiku, kdy přistoupíte na nějakou stránku, dejme tomu, tady mám českou televizi, zobrazenou v rozšíření U-Matrix Origin, tak vidím, že ta samotná stránka obsahuje celou řadu dalších zdrojů třetích stran, a typicky to jsou nějaké reklamní skripty, sledovací skripty a tak podobně. A já dost možná nechci, aby se například ty moje informace o tom, co si prohlížím, na jaké video se dívám z archivu a tak podobně, dostaly ke Google. Rozšíření U-Matrix Origin je dobré. Tohle to je výchozí stav, takže celá řada těch požadavků by byla blokovaná. Problém ale může být, že nevím, co dělají tady tyhle ty skripty a možná, že mě to video nepůjde, takže začnu experimentovat s tím, co vlastně povolím, co nepovolím a dost možná polovinu tady těchto červených jmén nebo skoro všechny ani jste nikdy neslyšeli, nevíte, co to je a vlastně nevíte, co máte povolit. Takže sice na jednu stranu funguje dobře, ale úplně ty problémy neřeší. Zároveň taky minimálně v té akademické sféře, ze které já pocházím, bylo popsána celá řada útoků, které jsou realizovatelné i samotného prohlížeče. Typicky jsou tyhle ty mikroarchitektonické útoky navázané na to, že nějakým způsobem se snažím změřit dobu, po kterou trvá to, než budou určité informace k dispozici. A na základě toho můžu dostávat informace i o tom, nejenom co se děje v tom samotném prohlížeči, ale i
jinde na tom samotném hardwareu. Jo, nechám na vás, kdybyste měli zájem si přečíst něco z těch samotných článků, nemáme asi k tomu úplně prostor jít do hloubky, ale minimálně po té teoretické stránce ty útoky jsou realizovatelné a potenciálně k nějakým informacím se útočník dostat může. Když já jsem tam ukazoval to rozšíření U-Matrix Origin, a možná někteří z vás si řekli, já používám Adblocker nebo obecně Blocker, já už mám tady tyhle reklamní zdroje a podobné sledovací zdroje pokryté a můj prohlížeč je neinterpretuje. Problém je, že zase různé akademické výzkumy, které probíhaly jako například v tomhletom článku, ukazují, že i ty samotné seznamy, které jsou na internetu k dispozici, tak neobsahují úplně všechno, že je vlastně jednoduché takový seznam obejít, kolikrát stačí jenom přejmenovat ten samotný skript, umístit ho třeba na jinou doménu a on najednou začne fungovat. Jasně můžete jako uživatel zjišťovat, kam vlastně ten prohlížeč přistupuje, jaké jsou všechny URL, vytvářet si nějaký vlastní seznam, ale to není jednoduché, to stojí spoustu času. No a nakonec zase jiné výzkumy, nemám tady pro tentokrát odkaz, ale zase ukazují to, že čím víc je ten váš prohlížeč odlišnější od ostatních, tak tím spíše můžete být identifikovatelní. Takže tohleto podle mě není úplně ta rozumná cesta. A možná, že jste si všimli v rámci toho mojeho názvu, prezentace, že jsem tam měl zmíněný browser fingerprinting, takže pro ty z vás, kteří neví, co je to otisk prohlížeče, tak malinkou krátkou ukázku. Mám tady půjčený notebook, takže úplně nevím, co přesně mě tady čeká, ale hnedka na začátku dostávám informaci, ano, z těch uživatelů, kteří tady přistoupili k téhleté stránce, má tenhle ten prohlížeč unikátní fingerprint. Samozřejmě to nemusí znamenat, že je unikátní na celém světě, ale minimálně tady z těch několika set běhů unikátní je. Kdybychom si tady dali posledních 7 dnů z 20 000 pokusů za poslední týden. Co se tam bere? Informace z HTTP hlaviček, takže jaký prohlížeč se používá. Tady tyhle informace v zásadě prohlížeč posílá všem stránkám automaticky. A tady jsou potom další informace, které si může ta stránka zjistit pomocí JavaScriptu. To naše rozšíření se právě zaměřuje tady na tuhletu spodní část, například podvrhává tady tenhleten obrázek. Tak, když byste si řekli, používá se fingerprinting opravdu v praxi, nebo je to jenom nějaká teoretická, teoretický útok, jako byl třeba právě ty mikroarchitektonické útoky. Ano, zrovna browser fingerprinting se používá i docela dobře v praxi. Vzal jsem si data z reklamního průmyslu. Oni mají něco, čemu se říká Transparency and Consent Framework. V rámci tady k tohoto mechanismu jednotlivé reklamní společnosti dobrovolně říkají, čemu se věnují, jak třeba uživatelé identifikují, na co ty zjištěná data používají a tak podobně. A těch společností, které je do toho frameworku, které jsou zapojené, tak je zhruba 900, něco přes 900.
to znamená poměrně hodně, a více než stovka, to znamená víc než každá devátá, používá aktivní fingerprinting, to byl ten spodek, ta spodní část té tabulky, co jsem tam ukazoval před chvílí. Co se týče toho pasivního fingerprintu, tak tam jsme dokonce zhruba na polovině. To znamená, každá druhá společnost dobrovolně přiznává, že tady tohle to dělá. Takže asi to bude nějaká taková jako dolní laťka. Pokud jsou čestné, tak je to přesné číslo. Pokud čestné nejsou, tak je to jenom takový odhad. Tak, a teď se pojďme podívat k tomu, jak ten samotný projekt teda začal. Zhruba nějaké takové informace jsme měli a přišel ke mně zhruba v září 2017 Zbyněk Červinka a říkal, já bych se chtěl té oblasti věnovat, a já bych chtěl udělat nějaké bezpečnostní rozšíření. A já jsem si říkal, jo, tak mohla by to být zajímavá práce, a pokusím se ji vést, třeba dojdeme k něčemu zajímavému. A nakonec jsme opravdu k něčemu zajímavému došli. V rámci té práce vznikl jenom takový jakýsi proof of concept. Ten kód už se v zásadě vůbec nepoužívá, který vznikl. Následovala práce od Martina Tymka, který skutečně vytvořil takové rozšíření, které bylo i publikované na storech s rozšířeními. A ten jeho kód se taky povětšinou už nepoužívá, ale prošlapal tu samotnou cestičku k tomu, že jsme získali první uživatele a byli jsme někde vidět. Následovalo potom automatické testování toho samotného rozšíření, tak, aby jsme si mohli být jisti o tom, že to rozšíření dělá to, co bychom chtěli, a že s nějakýma dalšíma změnama nerozbijeme to, co už nám fungovalo, a tak podobně. A potom přišly dvě zajímavější práce, které do toho našeho rozšíření přenesly jednak bezpečnostní opatření, které dělá prohlížeč Brave. Takže když nechci používat Brave, ale chtěl bych mít ty nejlepší, nejdůležitější opatření, tak JShelter tohle obsahuje. A zároveň taky jsme převzali bezpečnostní opatření, které publikovali výzkumníci okolo těch mikroarchitektonických útoků. Hodně se tomu věnují v rakouském Grazu, ve Štýrském Hradci. A oni tehdy vytvořili rozšíření, které se jmenuje Chrome Zero, akorát, že už ho potom dál neaktualizovali. Myslím, že ani nikdy nebylo publikováno v Web Storeu, fungovalo jenom ve Chromu a tak podobně, takže my jsme to vzali a převzali jsme ho do rozšíření, které se jmenovalo tehdy JavaScript Restrictor, v dnešní době už se jmenuje JShelter. No a potom jsme tam přidali ještě další dva důležité moduly, kterým se budu věnovat za chvíli a blíže popíšu za chvíli. Takže z velké části to samotné rozšíření vznikalo tady na fakultě v rámci bakalářských a diplomových prací. Kdybyste byli třeba studenti odsud a přemýšleli nad bakalářkou, diplomkou, tak klidně se můžeme domluvit na něčem dalším. Tak, a někdy v té době, kdy už jsme měli publikované rozšíření, kdy už nám to fungovalo, ale ještě to nebylo úplně ideální, jsme přišli na organizaci NLNet, což je nizozemská organizace, která se zabývá podporou open source projektů. Můžete podat žádost, která mě trvala zhruba tak jeden půl den, abych ji napsal. A každé dva měsíce ta organizace vypisuje výzvy, které se týkají jednak projektů z oblasti ochrany soukromí, bezpečnosti, získávání informací z webu a obdobným oblastem. A pokud je tady někdo z vás, který třeba má projekt, který se věnuje téhleté oblasti, tak určitě doporučuji se podívat
na ty stránky NLNetu. Možná, že teď, možná, že za pár měsíců, protože nějaké nové výzvy, rozšíření výzev by mělo být plánované zhruba na konec tohoto roku, možná začátek příštího roku. A může to být zajímavá příležitost pro to, jak nějaký váš open source projekt, který třeba máte, jak by mohl být finančně podpořený. Z mých zkušeností není to nějak administrativně náročné. V zásadě řeknete, co chcete udělat, oni si řeknou, jestli jim to dává smysl nebo ne, třeba vás trošičku mírně usměrní, dají vám peníze, když až potom, co to doděláte. Takže nemůžete získat ty peníze dřív, získáte je potom zpětně, ale není to problematické. Takže určitě doporučuji. No, a pro nás to bylo velkým milníkem nejenom v tom, že jsme dostali finance k tomu, aby jsme opravdu to, co chceme udělat, udělali co nejlépe, tak jsme zároveň dostali tu informaci, ano, to, co vy děláte, se nám zdá dobré. Vidíme, že to je reálná hrozba, že se snažíte řešit nějaký skutečný problém, ale zároveň o dva měsíce před vámi se tady objevil projekt, který se jmenuje JS Shield. Je do něj zapojena Free Software Foundation, taky Giorgio Maone, asi někteří z vás znáte rozšíření NoScript, myslím Security Suite se to jmenuje správně. A tady tohleto seskupení, ještě tam byly další, ale tohleto seskupení se snaží vytvořit něco podobného, jako chcete dělat vy, jako už máte. Oni ještě nemají žádný kód. Nechcete se s nima zkamarádit? A my jsme řekli, jo, proč ne? A od té doby spolu spolupracujeme. Free Software Foundation nám dává podporu v tom, co děláme, všelijaký hardware a tak podobně. Giorgio Maone, velice zkušený vývojář. Takže takhle jsme se vlastně dostali k těmhletěm společníkům. Tak a pojďme se teda podívat na současnost, to znamená, co to rozšíření umí. Proč byste ho třeba mohli chtít používat, nebo naopak, proč byste ho používat neměli, tak abyste si třeba ušetřili nepříjemné zklamání a možná, že se podívali třeba na nějaké jiné projekty, které by zrovna vám mohly vyhovovat více. Takže když si to rozšíření nainstalujete, kliknete si na pop-up, takže na tu ikonku, která bývá, myslím, jo, i v Chromu, i ve Firefoxu bývá vpravo nahoře, tak uvidíte nějaké takovéhle okno. To rozšíření obsahuje tři části, JavaScript Shield, Network Boundary Shield a Fingerprint Detector, takže pojďme se podívat na tyhle ty tři části po pořadě. JavaScript Shield je ta základní funkcionalita a provádí to, že se snaží upravit API, které je přes JavaScript prohlížeči dostupné, a to buď to tak, že se podívá na to, jaká by byla skutečná hodnota a tu hodnotu nějak drobně upraví, nebo dodá nějakou úplně falešnou hodnotu, což může být konstanta nebo taky náhodně vybraná, nebo se třeba ta akce nevykoná, i když se zpětně předá informace, že se vykonala a tak podobně. Vždycky závisí na tom konkrétním API, které v ten okamžik obalujeme. Těch API, které obalujeme, je přibližně 100, respektive něco přes 100. A inspirovali jsme se jednak nějakými svými zkušenostmi, ale taky články z akademické oblasti, které se problematice věnují. No a stejně tak jsme se inspirovali tím, co například Apple řekl, ano, V3C tady tohleto sice standardizovalo, řeklo, že tady tyhle ty API
budou dostupné, ale nám přijdou, že vlastně k ničemu nejsou, nebo naopak pro toho uživatele by mohlo jít o hrozbu, takže tím jsme se taky inspirovali a snažili jsme se postupovat třeba podobně jako Apple, pokud to dávalo smysl, anebo spíš dodat nějaké výsledky, protože zase, když to API odeberete, tak toho uživatele potenciálně vystavíte tomu, že někdo může zjistit, že používá JShelter. Takže se snažíme i o to, aby těch informací, které se dá získat, bylo co nejméně. A screenshot z toho rozšíření, o jaké API vlastně jde, takže je jich něco přes stovku a ty jednotlivé API máme rozdělených, dejme tomu, do přibližně 20 skupin. A ty skupiny pokrývají oblasti od změnu času, to znamená, aby... Dotaz? Nějaký No tak ten tracker on typicky dělá všelijaké různé aplikace. Jakože třeba vypočítá ten fingerprint, nebo uloží cookie, nebo něco takového. Hnedka právě tohle jsem měl na jazyku, takže odpovím. Takže dejme tomu, mám tady skupinu, která se týká přesnosti času. A v rámci toho javascriptového prostředí existuje zhruba 5, možná něco málo víc API, pomocí kterých se můžete dostat k přesnému času, které v rámci toho prohlížeče je. A my tyhle ty všechny API obalujeme a ten čas nějakým způsobem modifikujeme. To znamená, čas pořád roste, ale není jednoduché a rozhodně ne v nějakém krátkém okamžiku pomocí těchto API možné zjistit, jaký je přesný čas. Nebo příklad jiného API, když jsem ukazoval tady k tuhletu stránku, tak jsem tady ukazoval tady k tenhle ten obrázek. Takže to naše rozšíření a modifikuje ne to, co se zobrazí uživateli, ale to, co potom, když by ta stránka přečetla, co se vygenerovalo, tak co vlastně vidí ten program jako takový. Takže příklad, tady tahle ta černá tečka, která tady je, tak je plátno o 10 pixelích 2x5, a v prvním sloupečku je zobrazené, co přečetl prohlížeč, ne tady tenhle ten konkrétně, ale když jsem ten obrázek snímal, když bylo vykreslené to plátno černě. Druhý sloupeček taky černě, pak tady je bílé, potom je nějaké dva odstíny šedi. A když se na to podíváte, tak on nepřečetl černou barvu, ale občas se drobně změnila ta hodnota, která se přečetla, s tím, že když ten obrázek byl černý, tak se změnila ta hodnota vždycky konzistentně, ale když ten obrázek byl jiný, tak se ta hodnota změnila jinak. To znamená, není možné udělat tu operaci, že bych si zjistil, aha, teďka se mi mění tady tyhle ty pixely, takže si to aplikuju na nějaký vlastní obrázek a dostanu se k té správné hodnotě. A na druhou stranu, aby jsme zase nebyli úplně unikátní z pohledu různých domén nebo různých sezení, tak když ten prohlížeč zavřu a přistoupím na stejnou doménu, nebo se podívám na nějakou jinou doménu, tak při příštím běhu dostanu nějaké jiné hodnoty. Takže když se podíváte na ty červené tvary, tak v levé straně obrázku jsou jiné, než které jsou tady na té pravé straně. No a já jsem tady ale trošičku přeskočil tady k tenhle ten slide, částečně motivován tím dotazem.
Takže ty API jsou různé, od třeba gamepadu, multimédií a tak. Jo, jsou to kolikrát třeba specializované API, které využijete na jednou dvou webech, ale obecně, když si chcete přečíst noviny, tak nepotřebujete, aby ty noviny zjišťovaly, jaké gamepady máte připojené k prohlížeči. Tak. No, a když tady tenhle ten obrázek, který se tady generuje, tak on se negeneruje náhodně. On využívá grafickou kartu, a využívá taky písma, která jsou nainstalovaná na tom počítači, využívá tady k nějaké průhlednostní efekty, jak třeba vypadá ten smajlík a tak podobně. Takže ten skript jako takový si můžete představit jako posloupnost třeba 10-100 operací, vykresli něco. A tak, jak je tady vidět, tak tenhle prohlížeč, který je na tomhletom notebooku, vygeneroval obrázek, který mělo stejný 0,36% uživatelů. Takže různé grafické karty, ty stejné instrukce, a zároveň ale i s ohledem na to, jaké skutečné fonty jsou nainstalované třeba na tom počítači a tak podobně, to znamená, nemusí to být nutně jenom grafická karta, a celé to prostředí ovlivní ten obrázek, který je vykreslený, a právě třeba ty obrázky se mezi sebou liší tím, kde je ještě čistě zelená barva, kde už je tady třeba nějaká bílá nebo průhledná barva, a jak vlastně ten přechod vypadá. To znamená, my když drobně upravíme tady obecně ty pixely, které jsou, tak navodíme uměle efekt toho, že se vygeneroval nějaký jiný obrázek. A to se naspět, to, co je zobrazené uživateli, tak je to, co zobrazila ta grafická karta, ale to, co se přečte programově, tak je ovlivněné právě těma drobnýma úpravama. On si to JavaScript může pixel po pixelu načíst jako obrázek. Přesně tak. No, Canvas se jmenuje. Takže jde o to, že se to zašumí, aby ty výsledky byly chytné. Vlastně. Přesně tak. Cíleně to zašumíme tak, aby jsme dostali jiný výsledek, a ten jiný výsledek se bude na té stejné webové stránce lišit při dalším restartu prohlížeče, a když se dostanu na nějaký jiný web, tak tam bude zase jiný šum. No, protože potom by jsem neviděl tady tenhle ten obrázek. A když ten web funguje na tom, že ten canvas mě chce zobrazit, například, protože tam přehrává to video, které já si chci přehrát, tak nemůžu zakázat ten canvas. Neviděl bych to video. Jsou třeba aplikace, které to potřebují. Přesně tak. Jako editor dneska je implementovaný pro prohlížeči a ten to potřebuje načítat, aby tam udělat nějaké filtry a takovéhle věci. Jedna z těch strategií, kterou my dovolujeme uživateli aplikovat, tak je vyloženě taková, že buď to se přečte prázdné plátno nebo jenom bílé, takže šlo by to dělat i takhle, ale právě proto, že typicky tady tyhle ty vlastnosti jsou takové, že nelze oddělit to, že by se mě úplně zakázal. Když je zakážu, tak si rozbiju celou tu funkcionalitu. Budu to tam mít ještě doporučované na tom slajdu, který jsem přeskočil, ale v zásadě třeba Tor Browser právě přesně tady tohleto dělá. Celou řadu těchto funkcionalit on zakazuje, takže pokud byste třeba chtěli tohle mít zakázané, tak klidně doporučuji ten Tor Browser a tam budete mít jinou strategii, než kterou jsme si vzali my. My jsme šli tou cestou, chceme pokud možno tomu uživateli zobrazit ten web tak, jak zobrazený být má, ale zároveň ho pokud možno před těmi hrozbami ochránit. Já bych se k tomu ještě dodal to, že pokud by se ten obrazu vygeneroval IP, pro potřebu nějaké vaší identifikace, aby si se rozhodl kvůli tomu zakázat,
Přesně to, ano, je to přesně tak. A to přesně, co říkal tady pan kolega. A mám napsáno hnedka tady. Takže a co se týče toho browser fingerprintingu, existují v zásadě tři strategie. A dvě z nich máme implementované a ta třetí je, snažím se splynout s davem. Snažím se mít stejný fingerprint, jako mají všichni ostatní, i když asi to není úplně přesně to stejné, co jste naznačoval vy, ale je to takový, jakože kdybychom chtěli všem uživatelům JShelteru vygenerovat stejný fingerprint, tak za mě může ta strategie fungovat, ale rozšíření prohlížeče není ten správný nástroj, který by měl implementovat. Proč? Protože my zaprvé nebudeme nikdy obalovat všechna API, která se na ten fingerprinting používají. Je to vždycky takový ten závod myši a kočky, takže myš někam odběhne a kočka se snaží zjistit, kde ona vlastně je. A zároveň asi jedna z nejpodstatnějších věcí, která třeba v té akademické sféře, když budete číst ty jednotlivé články, tak typicky vám tam neřeknou to, že i IP adresa je poměrně dobrý zdroj pro ten samotný fingerprint. A k té my nemáme vůbec žádný přístup, my nemůžeme změnit tu IP adresu. Ta IP adresa je za prohlížečem, takže my tohle to nikdy nezměníme. To znamená, já si myslím, že obecně ta strategie, kdy se chci snažit mít stejný fingerprint jako někdo jiný, je dobrá, je platná, ale například ve spojení s Tor browserem. Tor browser vám tu IP adresu schová triviálně, protože budete mít nějakou IP adresu Torového exit nodu a zároveň je v té pozici, jak tady byl dotaz, v tom, že uživatelé Toru jsou zvyklí na to, že jim ledasco nefunguje a možná, že to ani nechtějí, protože potřebují mít opravdu silnou anonymitu. Takže si může dovolit povypínat různá API. My jsme někde mezi tím, nechci dělat takové ústupky typu mám tady tuhle tu velikost okna a tak podobně. Jak už jsem říkal, my něco takového jako tu strategii schovávání v davu omezujeme v rámci strategie toho, že chci nechat tu stránku, aby měla co nejmenší množství informací o tom samotném prohlížeči, ale zároveň jak v nápovědě, tak v FAQ na stránkách a v jiných zdrojích, které máme, se snažíme říct, ale tady tenhle ten režim vás neochrání před tím fingerprintingem. Může to být pro vás dobré, ale před fingerprintingem vás to neochrání. Ten váš fingerprint bude pořád stejný. Co my teda podporujeme, tak je ta strategie drobných lží, kterou jsem ukazoval dopředu na tom obrázku, kterou nemáme aplikovanou jenom na ty samotné obrázky, ale i třeba na audio fingerprinting, na různé pluginy, které se dají přečíst a tak podobně. Máme to založené na prohlížeči Brave a na dvou článcích, ze kterých zase vycházeli v rámci toho Braveu. A v zásadě ten náš cíl je vytvořit unikátní otisk, který se bude ale v čase měnit. To znamená, kdyby ho potom někdo zpětně chtěl použít na tu korelaci, tak nebude úplně jednoduché ho využít. Nebude to takový, jakože to, co funguje na 99,99% uživatelů, ale zároveň to nebude úplně nemožné. Jo? To taky asi se snažím těm našim uživatelům říct, že to naše rozšíření není úplně všemocné. Tak, a co se týče těch API, které my tam ještě obalujeme, tak možná někteří z vás máte nainstalované na mobilním telefonu
prohlížeč, do kterého se dá webové rozšíření dostat. Například by to mělo fungovat ve Firefoxu, nebo tuším, že na Chromu založený prohlížeč se jmenuje Kiwi, nebo tak nějak, kde se rozšíření dají dostat. A v současné době Chrome povoluje přístup k senzorům toho samotného telefonu. Tady mám příklad magnetometru, ale jsou i další senzory. Vlevo je ukázka, co by ta stránka přečetla, kdyby to zařízení leželo někde na stole a nehýbalo se. Přestože se nehýbe, tak v důsledku všelijakého šumu, který v prostředí je, větru a já nevím čeho všeho, nečte stejné hodnoty, ale drobně se mění. V okamžiku, kdy s tím zařízením budu různě natáčet nebo budu třeba mačkat nějaké klávesy, tak se mi ty hodnoty začnou měnit a zase v literatuře byste našli všeličo, na co se dají tyhle ty informace využít. To naše rozšíření generuje něco, co by mělo připomínat tady k tyhle ty křivky. Proč byste to zase mohli použít? Možná, že chcete magnetometr použít například pro navigaci a pro nějaké specializované aplikace, ale zase většinu stránek, které navštěvujete, tak nepotřebujete, aby k těmhletěm senzorům měli přístup. To naše rozšíření vám s tím může pomoct. Tak, to byla první oblast, první shield, který máme v rámci toho našeho rozšíření. Další se jmenuje Network Boundary Shield a jak ukazuje ten název, tak se snažíme řešit a oddělovat veřejnou síť, neboli internet, od lokální sítě a toho samotného zařízení. Takže když si vzpomenete na ten slide o Same Origin Policy, já jsem říkal, že když by někdo vykonal nějaký takovýhle dotaz, to znamená na lokální IP adresu, někdo myslím skript na nějaké webové stránce na internetu, veřejném internetu, který je mimo tuhletu lokální síť, tak ta Same Origin Policy by nepovolila přečíst ten samotný obrázek, ale postranním kanálem, podle toho, jakou chybu dostanete, lze zjistit, jestli ta chyba je v tom, že samotné URL je neplatné, nebo jestli to URL jako takové je platné, ale není jenom možné přečíst ten samotný obsah. To znamená, když vám někdo bude říkat, že jste za NATem, takže máte firewall, tak třeba tady tohleto je krásný příklad toho, kdy to rovnítko jsem za NATem, jsem za firewallem neplatí. Příklad útoku, ke kterému jsme se dostali až v okamžiku, kdy jsme už to měli dávno implementované, tak je skript od společnosti ThreatMetrix, který by měl být nasazený zhruba nebo na více než 30 tisících webů. Jestli to číslo do jaké míry je ještě platné, to já nevím, ale určitě se používal a ještě nedávno jsme ho zkoušeli na eBay a pořád tam fungoval. A ten skript dělal to, že na lokálním počítači procházel porty, které se typicky používají pro aplikace pro vzdálenou plochu a snažil se zjišťovat, jestli na tom vašem lokálním počítači nějaký takový program vám neběží. Nejspíše, pravděpodobně není to ověřené, ale jsou to spekulace, a snaží se tak identifikovat zařízení, které by mohly být pod kontrolou nějakého útočníka a pravděpodobně využívají tenhle ten skript na obranu. To znamená, v zásadě jakoby ho používají na bohulibé účely, nicméně na druhou stranu je otázka, jestli vy chcete, aby někdo měl přehled o tom, jaké aplikace jsou spuštěné na tom vašem počítači a třeba dostupné jenom pro lokální počítač. Když jsme spustili náš JShelter, tak jsme zjistili, že opravdu ta naše funkcionalita funguje, jak by měla
a pěkně ty requesty zablokovala. No a třetí část toho našeho rozšíření a zároveň taky třetí metoda, jak se dá s browser fingerprintingem bojovat, je detekce toho, že daná stránka by mohla něco jako browser fingerprinting aplikovat. Takže máme postavenou heuristiku zase nad nějakýma našema zkušenostma a vědeckýma publikacema. A tahle ta funkcionalita, tenhle ten detektor může uživateli zobrazit i report ohledně toho, jaké vlastně API byly použité. Sledujeme tam nejenom tu stovku API, kterou jsem zmiňoval, myslím si, že teda ne všechny z těch API sledujeme, ale zároveň sledujeme i další API, které vůbec neobalujeme. Například protože nemáme dobrou strategii, jak bychom obalovat měli. A to rozšíření potom dává uživateli zpětnou vazbu, případně na něho mu zobrazí okýnko podobné tady k tomuhle tomu, že byl browser fingerprinting detekovaný. A co se týče přesnosti detekce, tak vyzkoušeli jsme rozšíření FPMON a Don't Fingerprint Me, což jsou takové spíš pokusné projekty. A v porovnání s nima jsme buď stejně dobří, nebo ještě lepší třeba s tím FPMONem v porovnání. A typicky ten problém, který tam byl, tak je v tom, jak vlastně určit, že už to ten fingerprinting je a že to ještě není, kde je ta hranice. Takže prostě každý ten projekt má nastavenou trošičku jinde. Co se týče asi používání z pohledu uživatelské přívětivosti a dostupnosti na storech, tak my jsme v tom určitě lepší. Takže nějaké shrnutí, co nám přinesla ta spolupráce s Free Software Foundation, ta největší devíza, je jméno. Tady v téhleté době, zhruba před rokem, v říjnu 2021, vyšel článek, respektive tiskové prohlášení Free Software Foundation, že na tomhletom rozšíření bude pracovat. Raketově nám vzrostl počet uživatelů, zároveň nám dodává i zázemí, web, mailing listy a tak podobně, kontakty. A v plánu jsou další výzkumné projekty, takže doufáme, že na tom projektu budeme ještě pokračovat. Kdybyste se chtěli do toho projektu zapojit i vy, kdyby vám to přišlo zajímavé, můžete už od té doby, že budete ho jenom používat, reportovat nám, co vám nefunguje, s čím máte třeba problémy a tak podobně. My možná nebudeme reagovat úplně hned, ale ty chyby čteme a tu zpětnou vazbu čteme a určitě se k ní dřív nebo později dostaneme. No ale můžete se stát taky testerem, programátorem a můžete se mnou spolupracovat na různých projektech, obzvlášť pokud jste z téhleté fakulty, tak se vám to může i hodit. Mohlo by tam být i přesah někde k právníkům a tak podobně, dřív tady bývávaly nějaké takové témata, ale to není úplně moje doména, ale mohlo by být. Takže já děkuji za pozornost. Snad jsem skončil tak nějak včas. Ještě dotaz? Určitě, jakoby pokud byste chtěli něco, za čím stojí společnost, velké množství programátorů a tak bych ho klidně doporučil. Většinu té funkcionality, nebo myslím si, že povětšinou bude asi ten Brave lepší než my. Nejsem si tím úplně stoprocentně jistý, ale pravděpodobně on nemá nic, jako je tady k tohleto, ale nejsem si tím stoprocentně jistý. Možná, že to má. Jako ten Network Boundary Shield. A myslím si, že nemá detektor jako takový. Co byste ještě mohli třeba taky použít, je vyzkoušet ten Brave, doinstalovat si
JShelter a ten JShelter se dá používat i úplně v pasivním režimu. To jsem neřekl v rámci té přednášky. A v podstatě takhle si můžete zjistit, jestli by ten JShelter vám přinesl něco navíc. On vám nijak nezasáhne do té komunikace, všechno bude fungovat tak, jak by mělo, jenom vám ten Network Boundary Shield řekne, teď se tady děje něco divného, anebo ten detektor, teď se tady děje něco divného. Ohledně toho postranního kanálu při skenování těch portů, nedávalo by smysl ten postranní kanál jako zavřít port toho prohlížeče? Předpokládám, že to není stejná funkcionalita, že to teda, jak to teda funguje, to vrátí různé HTTP kódy v odpovědi podle toho, jakým stavuje ten port? On tam ani nemusí běžet žádný HTTP protokol, jo? Takže on může vrátit na TCP úrovni, že se naváže spojení a potom třeba není žádná odpověď, takže dojde k timeoutu. To je chyba v prohlížeči, že je timeout a je to něco jiného, než zdroj neexistuje. Jo? Je to jiná chyba na úrovni prohlížeče. Ano, správný dotaz mohl být, nebylo by dobré tohle řešit na úrovni prohlížeče, to znamená v zásadě Network Boundary Shield nahradit v rámci prohlížeče a v Chromu i něco takového existuje. Co jsem se díval někdy zhruba v červnu, tak ta aktivita spala, že to bylo odložené, měli to mít snad nasazené v březnu, v dubnu. V červnu to ještě nebylo, jestli už to v mezičase nějak pokročilo, to já nevím. Existují veřejné stránky, kde se dá ten projekt trackovat a oni fungují, oni řeší stejný problém a řeší ho malinko jinak. Asi nemáme čas, aby jsme šli do detailů, ale máte to i na rootu popsané, takže tam to najdete. Tak jo, moc děkujeme za prezentaci a uděláme místo pro dalšího řečníka.